Takže čau, zdravím vás u nového videa, no a dneska... Je to naše video, ne tvoje. A jo, vlastně. No a dneska si zahrajeme Kofala Challenge, kde to bude bolest. Já se vás chci zeptat, kdo někdy měl kofolu s kečupem? Nikdo? Počkej. Že pro nějaký Ondra? No tak ty seš čuně. Ondro, dej tam like. Takže. Já jdu nalejt kofolu. Jako první tady naléme kofolu. Pavouk je taková, že už ji rozdělal předtím, ale nepil z ní. Je to nějaký jiný balení, strašně měkký. Pup. No a jeden poslední. Tak a máme to. No, máme to připravený a jdeme na to. Takže sedej. Kdo začne? Nevím. Třeba já. Tak jo. Kečup, Tak jo, tak počkej, já jdu vedle, já zavřu dveře, jdu vedle. Takže Krajda teď odešel a já mu do jedný dám kečup a do jedný mu dám citron. Když tak tady je Krajda. Krajdo, můžeš přijít. Čau. Kofi tu není? Aha. No nic, tady Máme máme... to do tamtoho, že jo? Dal jsem ti to do pravého. Jo, to mi je jedno, kam jsme to. Můžeš jít, čau. Já? Jo. Dobře. Teď bude Krajda. Zavři. Takže, jako první mu tam dáme citron. Ne, to bude! Pavouku? Čau. Takže čau. Zamíchal jsem ti všechny, Dobře. takže se míchají všechny. Mám nějaký tipy. Já nevím. Podle toho, jak se směješ, mi přijde, že tam je ve všech kečup. Ne, to ne. Takže pavouk už tady se mnou sedí a vysvětlím vám pravidla. Teďka si dáme kámen, nůžky, papír a když třeba pavouk prohraje, tak se bude muset jedný napít. A když prohraju já, tak se zase napiju jedný. Jsi připravený? Ne, ale jdem do toho. Tak pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Ne. Krajda si bere pití. Kámo, ale ty máš výhodu, ty přesto aspoň trochu vidíš, já to mám takhle barevný. To nevadí. To je klasická, ne? Ano, byla to klasická. Musíš to vypít až do dna, nebo ne? Asi ne, ale já bychom si to šetřili. Jasně, ok. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Ha. Třeba tohle. S citronem. Jo. Je dobrý, je to dobrý. Jo. Není to moc kyselý. Když zavřeš, ten citron spadl. To by ten citron spadl. A to vidíš ještě, že ten citron je trošku hnědej na tom povrchu. A jo, no nic, tak pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. Sakra. Jdu do modrý. To je moje oblíbené. To je kečup. A je to citron. Ne, dobrý, protože kámo, mě to chutná klasická kofola. Já jsem tam toho daleko míň, ale nemyslel jsem si, že tak málo. Pak můžeš ochutnat to. A navíc ještě tam je malinko kousek kečupu. Kde? A jo, já jsem si to nevšiml, já jsem to měl zrovna takhle v úhlu a nevidím to. Jo. No tak skvělý, tak pojď.
Kámen, nůžky, papír, teď. Kam to dáváš? Jo, ty si pil. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Ne. Kámo, ty jsi mě porazil v mý vlastní challenge. No jo. Ne. Kámo, čuchni si k tomu. Ten výraz. Ale já jsem toho nedal tolik, já jsem tam dal ani ne lžičku. Kámo, jsem ti dal tam lžičku a půl. To děláš srandu. Já jsem čekala, že se to napiješ. A je to poznat. Je to poznat. Je to poznat, koukáš na tu správnou, kámo, je to úplně červený. Je to úplně červený, počkej, já si to ještě radši zamíchám na příště. Kámo, ty tam ten kečup dole byl doslova, kámo, úplně plný to bylo, viděl jsi to? Jo, viděl. Počkej. Kámo, na porovnání. Kofola s kečupem, klasická kofola. No nic. Víte co, hele, já jdu do toho. Ty už to chutnal? Ne, Tak pojď. kámo, já se bojím. Je to dobrý? Jo, výborný. Kámo, jak to bude chutnat? Pomoc! To je úplně... Kečup mám rád, kofolu taky, dobře, tak jdeme do toho. Já tak jdu s tebou. Jdu na to, jo? Je to tady? A žádný dřez tady není na to, abych to vylil. To mi jedno už pití připomíná. Doporučuji ti, dejchej do sebe. Pak nic necítíš. Já teďka mluvím, jakoby, že zavřel se prostě do dírky. A necítím to. Cítím to. Jako na porovnání toho, co jsem ještě nevypil, jo, trochu jsem se napil, ale to mi stačí. Kámo, já se zebli. Já si myslím, že už to asi pro to video bude všechno. Já se s váma loučím, Rada taky. Jo, já taky. Příště vymyslíme ještě něco lepšího. A zdar!